Tak jo, už nám zbývá necelý den do dalšího updateu v Pets Go. Update nás bude čekat 25.10. v 18.00. No a v dnešním videjku vám ukážu nějaký první oficiální líky, informace a spekulace o tom updateu. Taky si zase zasoutěžíme o nějaký milionový pety. No a taky vám musím ukázat, co mi konečně padlo. Konečně jsem měl trošičku štěstíčka a padnul mi huge. Ne, dobře, dělal si stradu, za stovič štěstíčka jsem neviděl. Padl mi můj novej top pet a to je tady ten Comet Agony. 1:31 milionům. Máme 426 tisíc rolů narolováno a když to tady teďkon stopneme, tak si i Comet Agony ho můžeme přehrát. Ještě jsem to neviděl, každopádně skoro 200 robuxů má hodnotu tady ten Comet Agony a plus teda s ním ještě nadropovali nějaký další docela zajímavý peti. Nevím, co jsem udělal jinak, měl jsem puštěný boosty, tak jako vždycky. Měl jsem zapnutý úplně všechno, co jsem měl zaplý vždycky a napadalo mi tady nějaký démoni, napadaly mi tady nějaká hackerketka a spoustu dalšího a hlavně teda tady ten Comet Agony, který je teď můj nejlepší pet, kterýho jsem kdy hatchnul. Padnul mi ze 410 tisícího rolu. Je to hrozný, že už mám skoro 450 tisíc rolů. Je dost možný, že zítra na update už těch 450 tisíc rolů mít budu. No a dneska si taky o nějaký starý těch petů zasoutěžíme. Každopádně si myslím, že většinu z vás zajímá, co nás čeká v Pets Go a co bude zase v updateu. Ještě předtím, než se do toho pustíme, tak musíme určitě zas a opět připomenout to, že update je fakt dobrý hrát už hodinu před updatem, to znamená zítra v 5 odpoledne v 17.00 mějte zaplý Pets Go, i když třeba nehrajete každý den, nemáte moc dobrý pety, protože nám začíná Lucky Party a v Lucky Party máte od hodiny před updatem zvýšený luck, nejdřív máte zvýšený dvakrát, pak třikrát, pak myslím pětkrát a nakonec myslím, že máte až 25krát luck na poslední minutu před updatem, takže rozhodně ten luck nezapomeňte využít. Na ten luck si rozhodně nezapomeňte našetřit co možná nejvíc poušnů. Našetřete si nějaký insta lucky poušny, našetřete si nějaký blazing poušny, ať můžete udělat tu ultra mega dice, tu jak si aktivujete všechny poušny, dělal jsem o tom videjko. Taky samozřejmě nějaký koktejl a nějaký fruity. No a nezapomeňte taky na update si našetřit klasický coiny plus nějaký poušny a další věci, protože budou padat pravděpodobně nový peti, no a pravděpodobně se dočkáme prvního oficiálního eventu v Pets Go. Uvidíme, jestli budeme mít nový upgradey, každopádně co víme o updateu je, že to bude spooky update, což znamená strašidelný update, takže se pravděpodobně dočkáme nějakých halloweenských petů a nějaký halloweenský tématiky, tak jako máme v Pet Simulatoru 99, ale tentokrát v Pets Go. No a jako další sem Big Games přidali animaci dalšího novýho huge a dalšího novýho vajíčka a my si tady samozřejmě společně musíme pustit, protože ta animace je fakt brutální a je dost možný, že tady ten pet bude první pet v historii Pets Go, který bude unikátní a půjde získat možná jenom v tady tom eventu. Máme tady teda RIP Preston, no a samozřejmě, když se vám tady ta animace spustí, tak to bude znamenat nového huge feta, pravděpodobně půjde o huge ghostfacea. Každopádně v tady té ukázce se nám to ještě nezobrazilo, takže nevíme, o jakýho peta půjde, je možný, že to bude nějaký jiný pet, ale připravovali Ghostface do Pet Simulatoru 99, takže se ho s největší pravděpodobností dočkáme i tady v Pets Go. Těším se na to, jsem zvědavý, jestli udělají třeba nějakou speciální měnu a jestli udělají třeba nějaký speciální strom jenom na update, že bychom třeba neutráceli ty naše coiny, co máme teďko našetřený, ale měli bychom to udělaný tak, že bychom prostě měli speciální coiny, halloweenský coiny a měli bychom nějaký speciální upgrade, třeba tady vedle upgradeu a upgradeovali bychom si prostě speciální halloweenskou cestu, která by nám třeba zvyšovala šance právě na toho novýho halloweenského huge, na nějaký halloweenský pety a ty peti by mohly být exkluzivní pro ten event. To si myslím, že by bylo zajímavý, ale uvidíme samozřejmě, co Big Games navaří. Nesmíme zapomenout na to, že oni nejenom, že vyvíjí Pets Go, ale vyvíjí i Pet Simulator 99, kde by měl být update o den později, to znamená v sobotu v 18.00. Každopádně ohledně Pet Simulatoru 99, tak nejsou zatím vůbec žádný leaky, vůbec žádný
spekulace, z největší pravděpodobností to bude prostě pokračování halloweenského světa a já osobně jsem teda zvědavý, jak dlouho Big Games vydrží updateovat obě dvě tady ty hry. Je taky možný, že budou muset najmout nějaký nový vývojáře, protože ty hry teď hraje raketa lidí a myslím si, že jim se rozhodně vyplatí obě dvě ty hry udržovat v kodu a udržovat samozřejmě s co nejvíc updatama, protože o to víc vydělají. No a vy teda na update ještě jednou připomínám, nezapomeňte mít za Play Pets Go 1 hodinu před updatem, nezapomeňte mít nafarmený coiny, protože je velká pravděpodobnost, že přidají nějaký nový upgrady a samozřejmě vy ty upgrady chcete mít co možná nejrychleji. Nezapomeňte taky určitě mít nafarmený nějaký level, i když se to vždycky po 200 levelů rebirtne, protože ty rebirty podle mě nejsou moc dobrý a je dost možný, že budou v budoucnu buffovat. No a taky nezapomeňte samozřejmě mít všechno vyupgradeovaný, ale to souvisí s těma nafarmenýma coinama. Nezapomeňte si taky nechat určitě i po té lucky hour nějaký ty instalak poušny, popřípadě nějaký koktejly, abyste mohli hečovat ty nový pety, když je z největší pravděpodobností přidají. Já doufám, že to nebude jenom, že přidají jednoho peta a to bude prostě halloweenský huge, ale doufám, že teda když píšou, že to bude spooky update, takže spooky update udělají takovej, který má být a že na ně budeme vzpomínat podobně jako na halloweenský pet simulator 99 updatey. Schválně mi napište dolů do komentářů, jak se těšíte na update a jestli budete hrát už hodinu před updatem. Je možný, že ještě třeba dneska budeme mít nějaký nový leaky. Hodil bych vám je když tak třeba do shortu nebo na můj Instagram, tak si nezapomeňte určitě skontrolovat odběr, skontrolovat zvoneček a skontrolovat taky follow u nás na Instagramu. No a nezapomeňte taky, že každý jeden den streamu Pets Go a další hry na Kiku. První odkaz dole v popisku, když dorazíte na Kik, tak tam můžete sbírat body a ty body můžete vyměnit za Robuxy nebo třeba i nějaký zajímavý pety právě do Pets Go a do spousty dalších gamesek, různý gamepasy a spoustu dalšího. Máme tady od Mita jednu soutěž na video, no a samozřejmě i v dnešním videjku a v minulém videjku byla soutěž, takže si tady dneska soutěžičku vyhlásíme. Jsem zvědavý, kdo vyhraje. Máme tady zase YouTube Random Comment Picker. Na YouTube Random Comment Pickeru máme 164 komentářů. Neříkal jsem ve videjku, co že budeme mít v rolu a v soutěži. Každopádně tady mi psal týpek, že má 7000 rolů a jeho nejlepší pet je Cyberpunk Ghost, ale nenapsal tam nickname, takže musíme losovat dalšího výherce. No a my si dneska vylosujeme výherce o jednu tu ketku, kterou nám poslal Mit, plus dám do soutěže jednoho peta, kterýho jsem rolnul já, a Tobík 7878 vyhrává tu kočičku. Máš jí tam, mistře, užij si Unicorn Kitten. No a teď si teda dáme soutěž o pořádnýho peta a to bude tady ten, a myslím, že to je démon, ano, o tady toho démona. Jdem to losnout a výhercem tady toho démona z minulýho videjka se stává Leo Lonisko, má 1800 drohů a jeho nick je, ale on tam nenapsal jeho bez peta. Myslím si, že v podmínkách určitě bylo, že musí napsat bez peta, takže bohužel je mi líto. A jdem vylosovat 25k, 550k5, ok, aspoň napsal 550k5, takže je to Mikísek a Mikískovi posíláme démona, gratuluju ti, kamaráde. No a i v dnešním videjku zase bude soutěž o dva nějaký zajímavý pety, popřípadně nějaký gemy, zase to vyberu do příštího videjka, uvidíme, co mi padne, uvidíme, jak na tom budu. No a pokud se chcete zapojit do soutěže, tak dolů do komentářů pošlete váš nickname a k tomu napište Halloween update nebo aspoň třeba spooky update nebo nějaký takovýhle slovíčko, ať víme, o jaký update se jedná, ať vím, že jste to dokoukali až sem. Nezapomeňte hodit palec nahoru, doražte za náma na Kik, zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvoneček, až budete něco kupovat na internetu, tak dole jsou odkazy na Alzu, na Heurejku, moc jim podpoříte, vás to nestojí nic navíc a díky tomu tady můžu pro vás tvořit tady ty videjka a streamy. Samozřejmě blíží se Vánoce, tak nezapomeňte objednat merchando, taky odkaz v popisku shop.varmy.cz, mrkněte na ostatní videjka a těším se na vás zase příště. Čau.